ústavu pro mentálně postižené děti přijde učitelka za svými svěřenci a samozřejmě musí ty kluky naučit nějak čurat. Tak kluci, dneska vás budu učit čurat a budeme se to učit pěkně na počítání, takže sledujte. Jo, jo, paní učitelko, my vás budeme sledovat, ano. Takže za prvý, rozepnete si příklopec. Rozepneme si příklopec. Za druhý, vyndáte si bimbase. Vyndáme si bimbase. Za třetí, přetáhnete si předkošku a vyčuráte se. Přetáhneme si předkošku. Za čtvrtý, stáhnete předkošku a oklepete. Jo, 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 stáhneme předkošku. A za pátý, dojdete k umyvadlu a umyjete si ruce. Je to jasný? Jasný. No a tak paní učitelka za pár hodin jde kolem klučičího záchoda a říká si, že si poslechne, jestli teda jako dokázala je to správně naučit. No a tam je jeden dement a počítá. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4.